Rozvoj linek pražské integrované dopravy. Spolu s tím mnoho infrastrukturních staveb plánovaných v blízké budoucnosti a pár dokumentů vydaných městskými organizacemi na potvrzení této myšlenky. Co mi to jenom připomíná? Nebavili jsme se už někdy o tom? Jo, už si vzpomínám. Podívejte se. Pražská hromadná doprava se poslední dobou z hlediska infrastruktury moc nerozvíjí. Pamatujete si, kdy byla naposledy prodloužena nějaká tramvajová trať? 2008. O dvě nevýznamné zastávky na Radlickou. To jsou má vlastní slova z konce roku 2018. Tehdy jsme v adventním kalendáři na našem kanále zmapovali významné dopravní stavby slibované Ropidem k blízké realizaci. Věřte tomu nebo ne, stačily 4 roky a některé projekty jsou hotovy nebo ve fázi pokročilé přípravy a realizace. Terminály na Zahradním městě a v Hostivaři zjednodušují přestupy stovkám cestujících denně. Obyvatelé Holině nyní nemusí přestupovat z autobusu, tramvaj na Libuši je rozkopaná a skoro stačí zalít štěrkem, Dvorecký most má vybudovanou 1,5 odbočky a začíná jeho výstavba, metro D má první stavební jámy, tramvaj na Budějovickou už má 1 zastávku v provozu, došlo k bajnému přejmenování stanice Smíchovské nádraží na mnohem popisnější název nádraží Smíchov. Ne, dobře, to poslední se fakt nestalo. Na nápad s přejmenováním stanic už média úplně rezignovala. Jiné slibované projekty ovšem posun buď to nezaznamenaly, nebo byly dokonce zcela umlčeny. Vzpomínáte třeba na tramvaje do Bohnic, vlak na letiště nebo expresní tunelbusy? Zní to zkrátka jako ideální čas přijít s dokumentem novým, aktualizovaným o další plány a ochuzeným o ty nereálné. Jeden právě takový vydal před několika měsíci Ropid, jmenuje se Rozvoj linek PIT v Praze 2022 až 2032. Jelikož v něm není nic tak moc kontroverzního jako přejmenování stanic metra, média o něj příliš nejeví zájem. Když se na něj ale podrobně podíváme, zjistíme, že vypovídá o stavu pražské dopravní infrastruktury dosti informací, pozitivních i negativních. My ho proto ignorovat nebudeme, ale naopak se na něj zkusíme podívat kritickým pohledem a vypíchnout projekty nové, změněné a neposledně zapomenuté. Samozřejmě jen do míry, kterou nám čas dovolí. 24 dílů adventního kalendáře bude jako vždy rázných, stručných, rychlých, abyste si mohli užít každý den až do Vánoc. Těšíme se na vás.